Čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. No jak vidíte, tak stojím v kuchyni a to znamená, že dneska bude opět nějaký recept. Dneska bych chtěl vyrobit chili cheeseburger, který prodávají v Burger Kingu. My si ho ale samozřejmě dneska uděláme trošičku líp než Burger Kingu, uděláme si ho čerstvější, z mletýho masa a myslím si, že bude jakoby chutnat ještě líp než v tom Burger Kingu. Doufám teda. Plus si k tomu ještě uděláme takovou prasárničku. Já tomu říkám Goldburger, i když asi si myslím, že se to takhle jakoby nemenuje, ale já tomu říkám Goldburger. Proč Goldburger? To uvidíte samozřejmě v dnešním videu. Takže já si myslím, že na začátek už bylo keců dost a pojďme se do toho rovnou pustit. Jdeme na to. Takže já mám tady připravený hovězí mletý maso. Máme tady toastový sýr. Budeme tu omáčku dělat z toastového sýru, protože když jsem minule dělal tuhletu sírovou omáčku z normálního sýru, tak jste mi psali, že to je strašně složitý a že se vám to nepovedlo, že se vám to zdrclo a tak dále a tak dále. Takže já to dneska kvůli vám udělám o dost jednodušší, protože s tímhletím nebudete mít žádnou práci. Budeme k tomu potřebovat nakládaný jalapeno z papričky, asi by se dalo dát i čerstva, ale ta nemá tu takovou tu klasickou kyselost. No a pak tady mám ještě další ingredience, které si samozřejmě ukážeme ve videu. Takže nejdřív si připravíme to maso do burgerů. Vezmeme si tady pečící papír, můj oblíbený, na který si uděláme prostě růčo normálně placky. Budu dělat menší a větší, protože mám vlastně velký housky, ale i malý sliderový housky. Protože chili cheese je takový, řekl bych, chlapský burger, si uděláme pořádný maso. Maso mám teda hotový, mám tady dvě masa do většího burgeru, mám tady tři malý masíčka do slideru. Jdeme pokračovat. Mám tady klasický velký housky a mám tady ty malý slidery. Minule jste se ptali, kde jsem je koupil, jo? Tak jenom tady ukážu, že to vyrábí od kolek. Musím říct, že to vůbec není placená propagace, nedostal jsem za to ani korunu, ale minule jste se jako hodně ptali, kde se to dá koupit. Musím říct, že se jim ty sliderové houstičky opravdu hodně povedly, že jsou dobrý. Mají i takovou sladkost v sobě, jak bych si to já představoval, ale jsou jako fakt výborný. Takže nařežeme. Máme všechno hotové a teď se pojďme pustit do omáčky. Ta omáčka bude velmi jednoduchá, protože tím, že máme ten toastový sýr, což je vlastně tavený sýr, tak nám to půjde normálně rozehřát na vodní lázni. Takže nepotřebujeme vůbec žádný složitý postupy. Tohle si myslím, že zvládne úplně každý. Tady už se nám teda vaří voda. My si na to dáme nějakou misku. A jak jsem říkal, uděláme si klasickou vodní lázeň. A vidíte, jak se hnedka taví. Jo? Tam není potřeba nad tím moc přemýšlet. A teď to necháme krásně roztavit. Je to úplně ten nejlepší pohled, když ten sýr prostě teče, to je super. Takže sýr už máme, dá se říct, roztavený. Tekutej sýr je prostě strop. Teď si tam ale přidáme trošičku smetany, 31%. Tak. Potřebujeme tu omáčku trošku řidčí. Takže by to mělo mít takovouhle konzistenci. Sám samozřejmě nahoře bude chtít tvořit takový škraloup, ale to vůbec nevadí. Tak to musíme trošičku dochutit. Přidáme špetku uzený papriky. Asi tak tolik. Samozřejmě tam musí přijít trošku chili, ale ne moc. Jo. Ten chili cheese není úplně tak jako ostrej. Takže pár těch chili vloček mletejch tam dám. Malinko sůl. Tím, že jak jsme tam dali tu smetanu, tak jsme trošku rozředili tu slanost. Malinko pepře. A protože ten chili cheese má takovou nasládlou chuť, tak tam dáme ještě trošku cukru. Tak, teď to s tím pořádně promícháme. No, naší chili cheese omáčku máme hotovou. Tu si můžeme tady nechat někde už hřát na vyplejch kamnech, aby nám nestuhla. No a pustíme se do masa. Malinko si to pošmelcuju olejem. Ta pánev nebyla úplně suchá. Tak, nejdřív si uděláme ty malinký. Solíme. Pepříme. No a až budeme mít hotový masíčko, tak si uděláme chili cheese. Pojďme si nejprve udělat ten jednoduchý slider. Jo? Mám tady opečenou houstičku. Yes.
Na to si dáme to maso. Na to si dáme malinkou osmažený cibulky. Tady mám takový svoje okurky nakládaný, který jsem si letos dělal poprvé. Jsou to vlastně jakoby sweet pickles, což je hodně známý v Americe. Jsou to okurky, které jsou vlastně nejdřív úplně rozsekaný na kousky a jsou v dost sladkým nálevu, jo? Takže ty si tam dáme taky, aby to mělo takovou sladkost. Na to si dáme dvě jalapeno papričky. Samozřejmě to trošku polejeme naším sýrem, který nám trošku tuhne, ale to vůbec nevadí, protože když ho dáme znova na plotnu, tak bude krásně zase rozteklej. Takže přiklopíme hustičkou a náš chili cheese je hotový. Chili cheese slider bych řekl. Je to nádhera, jsem zvědavý, jak to bude chutnat. A myslím si, že to bude úplně fenomenální. No a teď si vyzkoušíme toho golda. Co je gold? To vám teď ukážu. Vidíme, jestli nám poteče. Já jsem si to chtěl vždycky zkusit. Oni mají takový to kolečko, že ho zvednou a se to rozteče. Ale je vidět, že oni ten sýr mají ještě jako hodně naředěný. Jo? Že i když ho dostanete do fakt vysoké teploty, tak pořád není tak tekutý, takže víc smetany asi, kdybyste chtěli tohleto doma vyzkoušet, aby ten sýr byl jako tekutější. On pak zatuhne a udělá to takovou tu krustu sýrovou a můžete to takhle celý jíst. No nic, máme jednoho golda, máme jednoho klasického vlastně jakoby slidera, čili čízovýho, jdeme to ochutnat. Tady máme tu toho našeho golda, toho si necháme trošku ještě stuhnout, i když ten sýr už vlastně je tuhej, jo, jak vidíte, tak už se z něj udělá taková krusta, což je super, ale je to hodně sýra, takže já ochutnám nejdřív ten klasický chili cheese, který je taky samej sýr, to pěkně šťavnatý. Mňam. Já miluji chili cheese. Kdo má rád chili cheese, napište do komentáře, protože chili cheese je úplně super. To je dobrý. Prostě ten sýr s těma jalapeños jde tak dobře dohromady. Ale kdyby se tam dali čerstvý jalapeños, tak to není ono. Ale jak jsou jemně nakyslí, jo, jak jsou nakládaný, tak je to úplně něco jiného. A ta sladká okurka, kterou tam mám, tu nasekanou, tak tomu dává ještě jakoby prdu nahoru, jo. A vůbec tam nechybí žádná omáčka, nic. To si myslím, že by tam byla úplně navíc, jako. Myslím si, že ta sýrová omáčka tam je úplně ve stropu, jako. Tohle je hrozně dobrý. Yeah. Musím říct, že chili cheese z Burger Kingu mám rád, občas si ho dám. Musím říct, že i víc pálí, že to chili, kdyby tam bylo víc, tak by to vůbec neškodilo. Ale na druhou stranu musím říct, že tenhle ten burger je chuťově úplně někde jinde, jo. Máme tam čerstvý mletý maso, hovězí, máme to udělaný čerstvý. I ta houska je taková jakoby dobrá, i když je to kupovaná houska, prefabrikovaná, tak má dobrou chuť. Lepší než v tom Burger Kingu, tam je taková suchá. Celkově to na mě budí dojem takového jakoby poctivějšího burgeru, jo, než v tom Burger Kingu. Tam je to přece jenom taková hodně velká rychlovýroba a není to tak dobrý chili cheese jak tohle prostě. Já zkusím toho golda, když to už je spíš taková jenom parádička. Samozřejmě určitě jste to viděli na miliardě videí na YouTube, kde se to v těch restauracích dělá. Je to takový wow efekt, kdy ten zákazník si objedná toho burgera, on tam přijde k němu ke stolu. Teď se mu to tam takhle krásně rozteče, tak já to kousnu a uvidíme, jestli tam to sýra není jako přehršle. Ten sýr tam až tak cítit není. No, není. Není tam cítit tak, jak jsem si představoval. Hodně zajímavý, tyva. Po druhém kousnutí už je to intenzivnější. Asi sníst to celý, tak už máte opravdu přesírováno v té puse, jo? Není to asi úplně nic, co byste si chtěli dávat každý den, nebo respektive, kdybyste to třeba chtěli ještě ve velký housce. Já si nemůžu představit, v této malé housce to úplně bohatě stačí. Je to taková blbůstka, ale myslím, že sníst to fakt celý, tak jsem přesířený, jak bych to řekl, tak jako debilně. Tak to už je úplně všechno, tohle to byl chili cheese, který byl lepší jak originál. Jsem dlouho neříkal tuhle hlášku, ale tady se to opravdu musí potvrdit, že byl rozhodně lepší jak z Burger Kingu. Každopádně, komu se video líbilo, ať dá like, no, kdo bych chtěl vidět další videa, ať dá odběr. Zdraví vás tady Fotr a mějte se, čau!